Dobrý den, dámy a pánové, milí hosté. Dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítala na prvních kateřinských slavnostech na panství Bzí. Jsem velmi ráda, že jste dnes přijali naše pozvání a dorazili v tak hojném počtu. Společně oslavíme nejen svátek svaté Kateřiny, ale také významný krok na cestě k záchraně a obnově tohoto historického místa. Zakládáme novou tradici a jsem skutečně ráda, že jste u toho s námi. Chceme Bzí vrátit zpátky do života. Historický zámek býval centrem celého regionu Dolního Bukovska a my věříme, že má stále potenciál stát se místem setkávání a místem společenského významu. Dnešní kateřinské slavnosti jsou prvním krokem. Chceme začít tradici, která znovu spojí komunitu, vrátí místu jeho historický kontext a slávu. Dnešní den je pro vás nabitý jedinečnými zážitky, které vás zavedou do světa historie, umění, ale i moderních technologií. Na nádvoří si nenechte ujít rytířský turnaj, který začne ve 13 hodin a přenese vás do doby statečných bojovníků a vznešených soubojů. Nejen milovníci koní jistě ocení projížďky koňským spřežením a pokud chcete zažít pravou atmosféru historického areálu, vydejte se na jednu z našich volných prohlídek, kde navštívíte podkroví, sklepení a dokonce i starý lihovar s původními klenbami. Na rozdíl od minulého roku jsou prohlídky bez komentáře, na místě však najdete informační panely a vizualizace a samozřejmě neváhejte se nás i celého našeho týmu na cokoliv v průběhu dne zeptat. Pro ty, kteří hledají inovativní zábavu, jsme připravili takzvané VR bloky v naší taverně, kde si můžete díky virtuální realitě prohlédnout budoucnost tohoto jedinečného místa. V našem ateliéru Loxia s touto technologií sice běžně pracujeme, ale nebudu vám lhát. Když jsem viděl naživo, jak může tyhle prostory vypadat v budoucnu, vyrazilo mi to dech a proto vám doporučuji vám tohleto určitě nevynechat. Na závěr dne vás čeká dechbedoucí ohnivá show. Minulý rok jsme slibovali zahájit opravu zámku. Naše plány ale narušily přírodní vlivy, které vážně poškodily budovu stájí, kde dnes právě probíhají zmiňované trhy. A tak jsme museli okamžitě začít jednat a zaměřili jsme se nejdříve na rekonstrukci stájí. Statik nám naštěstí potvrdil, že zámek zatím vydrží, ale víme, že se mu příští rok budeme muset začít důkladně věnovat. Kvůli poškození krovu houbami a hnilobou začneme sejmutím střechy. Za poslední rok jsme také úspěšně sjednotili celé zámecké území, a to včetně dokoupení lesa a rybníka, o který nyní ve spolupráci s Českým rybářským svazem pečujeme a který je nyní plně v našem vlastnictví. Dokonce před měsícem proběhl neočekávaný výlov, protože se rybám v našem pivovarském rybníku nad očekávání daří a rostou jako z vody. Kromě krovu zámku, naše aktuální plány také zahrnují kompletní obnovu zámeckého nádvoří, kde dneska stojíme, východní cesty k zámku, rekonstrukci přístupu k rybníku, zprovoznění taverny a penzionu nad ní, a to všechno s cílem otevřít veřejnosti od roku 2026. Máme pro vás jednu speciální novinku, ze které máme ohromnou radost, protože panství Bzí má ode dneška svoje vlastní logo, za které děkujeme naší grafičce Kristýně Svobodové, a dneska si můžete zakoupit náš vůbec první upomínkový předmět, stylový plecháček právě s tímto logem. Tento hrnek symbolizuje nejen obnovu zámku po technické stránce, ale i rozvoj jeho identity a značky. Abychom byli s vámi neustále v kontaktu, spustili jsme také nové webové stránky na adrese www.panství-bzí.cz,
kde najdete aktuální informace, fotografie a naše další plány. Rád bych z tohoto místa poděkoval architektům a inženýrům v našem ateliéru Loxia, spolehlivým a šikovným řemeslníkům pod vedením stavby vedoucího pana Marcela Ošlejška. Velké díky také patří tesařům, zámečníkům, klempířům, zedníkům, ale i panu Fejfarovi, našemu dodavateli mechanizace. Dnešní den by také nebyl tak povedený a připravený nebýt našeho úžasného realizačního týmu, kterému děkuji. A děkuji také stánkařům, společnosti Quix za pomoc s osvícením, světelnou show a ozvučením. A samozřejmě děkuji i panu Bartošovi z Bukovaru, bez kterého si upřímně už neumím žádnou naši akci představit. Dovolte mi na závěr poděkovat vám všem, kteří nás podporujete svou přítomností. Věřím, že si první kateřinské slavnosti užijete a budete se sem rádi vracet. Těším se, že se na panství Bzí budeme společně potkávat stále častěji. Jano, počkej, ještě na jednu věc jsme zapomněli. Děti, pro ně máme přece jedno speciální překvapení. V podzemí na ně čeká poklad.